Dobrý den lidičky, a dneska jsou tady nové věci. Máme tady granát. Tady se dá házet samozřejmě, dron a motor. To jsou tyhle tři nové věci, potom nějakou loď na tornáda, má to kameru a jako motor torna, prostě to má, Jo, potom je tady tahle loď, která je drahá, tady tahle nová. To je všechno. Můžu zavolat o pomoc? Ne, nemusíš. Nemůžu? Můžeš, ale nemusíš. Ale já chci. Tak to teda, tak pojď. Jenom kde to je? Jestli ten týpek něco potopí, tak já ho zabiju. Ne, myslím, že už potápí. Nepotápí nic, Danečku. Já bych si tak jistý nebyl. No, radši ho najdi, jo? Než se spadneš z lodi. Já myslím, že spadl No, tak toto asi všecko od tohohle videa. A jo? Nashledanou. To je všecko, takže tohle jsou nové věci a nashledanou.